Vítám vás v našem seriálu Zapaříme a je to u dalšího dílu Warcraft 3 Reign of Chaos. Ne, Frozen Throne jsem psal na náš Facebook a já budu pokračovat tam, kde jsem skončil a nejsem si jistý, že se mi to povede. A bylo to kapitola 3. Pláč Warsongu. Pláč Warsongu po 5 dnech nedaleko úpatí Stone Talonských hor. Co se tady děje? Jo, aha, už tady na mě utočej. Sakra. Jo, už vím. Nový start mise. Přesně to udělám. Pláč Warsongu je velice nemilosrdný. Musím to udělat od začátku. Já přeskočím tady ty kecičky. Velitel jsem tady já! Tohle nikdo nepřežije. Já to tady rozšvihám, že? Musím se tady vysekat a musím se tady porozlínout. Tahle mapa je jedna z těch těžších, bohužel. I když je za čest a slávu. No, nesmím tady si udělat žádné ztráty. Cože? Okusí mou otce! No já už tady začnu zrovna stavět. Čas je prchavý a já potřebuju co nejvíc času. Už stavěj ty parchanté! Vynikající. Co má být tohle? Jak se sem k čertu tihle lidé vůbec dostali? No. Stejnou cestou jako my, bratříčku. Zdá se, že je vedla děvenka jménem Proudmoore. Proudmoore. Její vojska zahradila průsmyk vedoucí na sever. Průsmyk vedoucí na sever. Musíme tím průsmykem projít. No to bychom měli. Stojí nebo ne? Než vybudujeme tábor, vyšlu naše lovce, aby tu oblast prozkoumali. Do té doby necháme lidi na pokoji. Jak si přejete, veliteli? Postavit velký sál. Thrall musí zůstat naživu. Aha. To je nádhera. Jaké štěstí. Jaké štěstí. Potřeboval bych ohýlovat tady toho jezdce. Bohužel nemám žádný healery. Kodo, ve zvířetníku Kodo jsou... Aha. Já můžu sežrat tady svýho bojovníka. Ne, nemůžu. Aha, vidíte, Kodo sežere jednoho bojovníka a díky tomu, že ho sežere, ve zvířetníku se není zpisací Kodo, kolik ubírá? 16 až 20. Mám to hotové. No, všiml jsem si, že to máš hotový, hochu. Přejete si. Jasná zpráva. No, každopádně musím rychle vybudovat něco. Vyřídíme to. A můj jezdec je docela na tom docela bídně, potřeba bych nějaký heal, vůbec to tady neznám. Pošlu neskrotné duchy na průzkum. Třeba tady nějaký healovací stanice nebo něco takového, prostě já nevím, co to tady vůbec kde je. Každopádně budu nahádět na tady ty modrý, protože moje obrana... Mám to hotové. Je k ničemu absolutně, mám to hotové. Tak díká se dřevo. A podívejte na to. Jsou tady nějaký prasata. Ostrožívec, ježišmarja, co to je za prasete. Rychle pryč, než mě sekne. Jo, oni za chvíli zmizej stejně, no nevadí. Ježišmarja, ty vole. Co to bylo za ty vole. No. Myslím, že to už není důležitý. Důležitější teď je postavit strážní věž. Hurá do práce. Podívejte, jak jsou nadšení. Úkol splněn, takže se to může rozjet. Postavte více nor! Hej šéfe. Nedaleko odsud jsme zahlédli několik lidských táborů. Je tam taky laboratoř skřítků chráněna základnou ze severu. Jo! Zajímavé. Tak už tam letím, pojďte. Kdybychom se dostali bez větších potíží ke skřítkům, mohli bychom si pronajmout jejich vzducholodě a průsmyk přeletět horem. To by šlo. S trochou štěstí bychom se tak lidem vyhnuli úplně.
Zničit všechny nepřátelské jednotky u laboratoře. Jo, jasně, já jsem úplný idiot, já jsem úplný idiot, to je úplně normální. Kdybych se dostal tamhle ke skřítkům bez toho, aniž bych zaútočil na lidi. Což nevím, jak to udělám, protože podívejte, jo. Tady ty modrý sráči, to tady hlídají. Mám to hotové. No. Bude to trošku těžší. Postavte více nor, no jo. Samá nora. Zvládnu. Logregar Nogar. Tak já to jdu prozkoumat dalšíma duchama. Vyřídíme to. A udělám víc dělníků. Postavte více. Ježiši, zase dory. A omlouvám se zase Facebook. Sakra. Hurá do práce. Já už déle čekat nebudu. Lidé musí být povražděni. Jo, lidé musí být povražděni, to ti teda děkuju. Váš rozkaz napadl lidi. Zatraceně. Ježiši, dělej! Nemáme na výběr. Budeme muset bojovat. Sevřete naši obranu. Sevřete vaši obranu. Skrýmem si to vyřídím. Pojď. Neskrotný duchu. Ježišmarja, nějaký kentauři. Ježišmarja, harpie! Hrdina našich spojenců byl zabit. Příště se budu muset vypnout na Facebooku trošku zvuky, ale už si nic neudělám. Hlavně, že to zvládnu a konečně můžu udělat ty peony. No, nemám co. Něco udělat? Aha. Jo, to je ono, to bys měl udělat něco. Jo, takže musíme se rozsekat aspoň ty modrý. Já myslím, že se mi nepovede ani jedno. Velitel jsem tady já. Ale počkej, musíme nahnat nahoru. Pojďte za mnou. Budeme bojovat nahoře. Vystráčí! Budou mít ztráty jako prase. Vyřídíme to. Ano. Můžu se do toho pustit. Sežer ho, sežer! Moje běž! Potřebujeme víc dřeva. Blesky na tebe! Můj konďo! Pane? Vyřídíme to. No to jsem trošku podcenil, ty modrý sráče. Měl bych tady ty velký posad dopředu a trala určitě nahoru. Ano. No, zase mi toho zbylo velký hovno. Ale s tím už se musí počítat. Udělám nějakýho žumpa. Ježišmarja, proč je tady fronta jak na banány na to zlato? Tak. Každopádně. Já tady udělám další věž. Potřebujeme víc dřeva, no to jsem si taky asi... Jo, nemám dřevo. Hezký, všechno mi to tady hoří, nemám dřevo. Nemám peony, nemám bojovníky, to je dobrý začátek. Tak, uděláme další průzkumníky. Ježiš, už nemám ani manu, no tak to je teda bída. Dogligelnugel. Ježiš, už je tady další prasoň. Zabijem ty prasoně. Můžu se do toho pustit. Tak pojď ty žumpo sráči, potřebuji tě co nejrychlejc. Když ještě bych mu poslat jedno dělníka těžit za to, aby to odsejpalo. Jo, to by šlo. Ano. Už mám dokonce i trošku víc dřeva, mohl bych samozřejmě tady udělat... Jo, to bych mohl udělat tohleto, tamhleto. Tak to by šlo. Pane, sejete si? Ježiši, postav to! Je! Co pak je tady? No, tady jsou vlastně další lidi. Zajisté. Všude jsou samí lidi. Pak jsou tady bleskoví ještěři. Do kterých ani neútočej. To je... taky zajímavý. Veliteli! Pan Varsok zautočil na další lidské tábořiště. No, protože je idiot, že jo? Možná je tohle náš osud. Bojovat s lidmi na věky. No, kdyby nebyl idiot a neútočil, tak do mě nepůjdou, že jo? Jenomže on musí zautočit, kokot. To je přesně ono. Jaké štěstí.
No, to se dá dělat. Udělám si pár žumpů a budu muset být spokojený. Mám něco udělat? Hrdina našich spojenců. No, nečekaně byl zabitej. Já si radši tu hru uložím, než mě klepne Pepka. Můžu se do toho pustit, mám to hotové. Hurá do práce. Potřebujeme víc zlata. Jak zlato nemám? Potřebujeme víc zlata. Potřebujeme víc dřeva. Jo, potřebujeme víc zlata, potřebujeme víc dřeva. Čeho ještě ano, potřebuju? Mám něco udělat? Nemám si postavit ještě noru na to náhodou. Přejete si? Za hornu život položí. Jo, chtělo by to kjeť a pulty. Tak aha, tak jo. Tady to bych měl upgradenout. Jo, na to nemám taky prachy, no tak samozřejmě. Tady tomu bych mohl vyčo... Ježiš, ten má slabý důl. Ten tam toho moc nemá. Musím se rozsekat ty modrý, tož bude docela problém. Jenomže on zase zautočí na ty nahoře, ty tam mě naučí šedý, pak modrý, pak támhlety, pak tyhlety a já jsem úplně v hajzlu. No, už to tady běhá, kde to je? Co to tady bylo? Ježi, kde tě mám? No už běžej, podívejte, a jdou na mě. Dabu. Dělej. Než na mě začnou bombardovat. Výzkum byl dokončen. Ano. Za čest. Jen pojďte sem. Slávu. Ano. Vyřídíme to. Dabu. Jo, pojďte do nich. Pojďte. Tak, teďka nebudu mít aspoň ztráty. Mám to hotové. Můžu tady navrbovat ano. Armádu. Můžu si udělat oltář bouří, který mi je úplně k ničemu. Zatím. A upgradeovat zbraně. Potřebujeme víc zlata. Velitel jsem tady já. No, dobrý, to jsem zvládnul. A slávu. Jsem úroveň 4 prorok. Dabu. Za čest a slávu. Hlavně, že je za čest a slávu. No. Za čest a slávu. No, už mě z toho trála bolí v krku. Musím to trošku zapít vínem. No, to by bylo. Takže, co tu máme dál? Bašta. No to je ale bašta. Uděláme si další nory. Jo, snou, zprávo. A už jdou do boje. Já určitě vemu Trala a trošku s ním asi půjdu. Tral mi samozřejmě nesmí zemřít, protože to jsou další 300, nebo 4, nebo 5. Nejsem si jistý přesně kolik to je peněz. Udělám trolí lovce hlavy. A upgradenu tady štíty. Vyřídíme to. Třeba bych někdy na vidíte, mám nějakou totem moci, zvyšuje sílu hrdiny o 1, což není vůbec moc. Ten idiot zase útočí na další. Tak já aspoň mu helpnu. Zul'jin bude pomstěn. Mrzknu tam 3 blesky a bude po nich. Podívejte, když jim pomůžu, tak to jde hladce. Ty parchante! Makej, koukej tu, to roz... Co? Zase další heal? Ten Proudmoor, ne, Arius Pur, to není Proudmoor. To už začíná pěkně štvát. Zase ho healoval! Protože mě chce zabít. Já udělám mezi tím maximálně upgrady. Podívejte na to. Myslím, že jsem tady skončil. Ale ještě dám tady šoupnu blesk jeden. To si zasloužíte pořádně bleskem dostat. No a jejich hrdina samozřejmě tady chcípne. Jako vždycky, prostě musí umřít, musí prostě sám dobojovat, to je prostě normálka. Duchové jsou neklidní. A jako jsou duchové neklidní. Až čas se nachýlil. Tak já je tady trošku naprovokuju. Dabu. Lok na rož. Výzkum byl dokončen. Až čas. Nějaký lok na rož.
Třetina našich spojenců byl zabit. Jen si to pěkně vyzabíjejte, vy idioti. Jojo. A mají docela dost jednotek. Podívejte. Co? Výzkum byl dokončen. On mi tady zabíjí, Parchant. Koukej ho sežrat. Jo, nesmrtelný. I Parchanti. Nesmrtelný hajzl. I Parchanté! On mi tluče do trolí hlav. Ježiši Maria, ty jsi nesmrtelný 200 let? Teď chcípneš. Ne, můj trolí hlavce. Tak počkej. Rychle, pojď, dej mu bleskem. No tak už nedávej, šetři manu. Za čest a slávu. No, docela mi tady nadělal bordel, ten idiotský hrdina. Já si tady udělám ten zvířetník. A další nory. Jasná zpráva! Uděláme víc kodů, protože ty kodové docela jako pomůžou. A už mám vlky na trojce, no to je paráda. Co bych měl udělat? Trolí lovec hlav. Kam bych měl jít? Teď když vyrobím trolího lovce hlav, tak by měl být upgradeovaný. Ne, on má trolí regeneraci, aha. Tak to není ono. Rychle stavěj. Potřebuji jednotky. No, měl bych si udělat dvě výrobny. I když ten důl za chvíli bude vyšťavený. Zulín bude pomstěn. Ne! To nemůžu udělat. Co bych měl udělat? Potřebuji nejdřív vytěžit důl a potom to přeměnit. To by určitě bylo nejlepší. No. Mám to hotové. A už tady zase něco běží. Jo, tak já jdu s tím do útoku. Vyřídíme to. Když to zase pojede na další vesnici, to je takový idiot. U nich tady bez tak bude 300 tisíc vesnic. No, a já si tady mezi tím udělám nějakou armádu. Mám to hotové. Ano. Kdože mě chce zabít? Hurá, do práce. Kdože mě chce zabít? Svepře, pane Dík. Ježiši, zase na mě útočí tady ty Parchanti. A jenom na mě. S tím musíme něco udělat. A slávu. Co? On mi ho zničil. Jo, 36 goldů, podívejte. Náš čas se nachýlil. Chcípni. No, vidíte to? Získal jsem 66 goldů. No, on si to zase cupitá nahoru. Takže víte, co já můžu udělat. Já radši jdu zpátky, protože na chvíli na mě vidíte tady ten modrej. Mě zajímalo, kam to utíká. Tam už snad nic být nemůže. Jo, no podívejte, tak tam jsou taky. No jo, jako bych to nečekal. Co bych měl udělat? Kam bych měl jít? A vidíte? Cože? Nevypadají pořád stejně. Kdože mě chce zabít? Tady bych moc nepochodil. Mám to hotové. Tak. Jej! Už tady jdou. Ne. Hlavně tyhle ty tam nesmím nahnat. Akorát trala to bude asi dost bolet. Ne! Kladivo ne! Vysráči! Za čest a slávu. Hlavně mi nehoď kladivo teď. Čumte a mám po hrdinovi. Hodí na mě kladivo. Za hordu. Jen pojďte. Sulín bude pomstěn. Ne, kladivo! Už to po mně chtěl hodit. No, už jsem myslel. Jen si to pěkně vybojujte, stráči. Co? Náš hrdina byl zabit, no. Našich spojenců byl zabit. A už mám malou údržbu, to jsem přesně nechtěl udělat. No, nedá se nic dělat. Udělám si hrdinu. Což bude nějaký čas trvat a udělám si k tomu 4 katapulty a vlítnu před na ty modrý. Ty vysekám a pak vlítnu tady nahoru a ujedu třeba někam úplně. Našich spojenců bylo napadeno. Tak a teď budu potřebovat něco rychlého. No, to je jediný tral, že jo, na tady tu návnadu. Ježiš, oni by chcípali. No, ono by to možná bylo někdy lepší, kdybych chcípnul, ale... Podívejte, k čemu mě síť? Jo, já už vím, k čemu mě síť, tak ji udělám. Město našich spojenců bylo napadeno! A stojí to jenom 210, kolik stojí, že? 235. Aha.
Jen ať si to pěkně ubrání, Parchant. Podívejte. Vidíte, ty jsou úplně k ničemu. Kolik mají života? Když tak ty vlci jsou levnější, no ale... Já vám nevím. Přejete si? Hurá do práce! Hm? Nadešla její poslední hodinka. Ano? Ne, můj žumpe! Hm? No tak tohle byl velice slabý útok, to mě moc neudělali. Ktože mě chce zavít? Vyřídíme to. Vidíte, už máš 4 katapultíky. No. Můj zlatej důl se brzo zřítí. Což není vůbec dobrá zpráva, já si to uložím. A počkám, až tady ten blbec půjde nahoru na ty modrý a zautočím přímo s ním. Což bude jediná asi moje možnost. Jak to využiju? Postavte více nor. Postavit více nor. Mám to hotové. Mám něco udělat? Jo, postavit noru, to by si měl. Se 4 katapultám, aby to nemělo být těžký. Šoupnu tomu pár vlků, tady ten Varsong mi dává něco do útoku, no. Vlkové jsou neklidní. Velitel jsem tady já. No teda, ale tebe pošlu nahoru. Kdyby na mě zase chtěli zautočit, tak to naženu zase sem, oni si to rychle vyrobějí, navíc mají goldu. Kolik si jenom prostě představí a... Je, už jdou tudy, ne, stůj, pojďte tudy, hoši. Ano. Kde máte hrdinu? Kde pak máte toho svýho paladina posranýho? Ne, jen pojď zpátky. Jen si sekni, ať on si sekne a on se trošku namnadí. Za čest a slávu. Mám to hotové. Za čest a slávu. Jen pojďte. Za čest a slávu. Já vám trošku helpnu. Tak. Jak jsem si to představoval. A velká údržba, no tak to už na ně budu muset vlítnout. A už je do útoku, musím si jim. Rychle nahoru. Všechno. A nebo nic. Ježíš Maria. Tu zrovna potkáme tady ty idioty. To čekal, že zrovna potkáme modrýho blbce. Ale o to jednodušší to budeme mít. No jistě, všechno mi to sejmi Blizzardem, ty idiote. Co si dělá srandu, ne? Chcípni! Kolik mě to stálo peněz? Si ani nedoješ představit, ty sráči. Víš, kam jedete? Jsou a jdem do útoku na toho modrýho sráče. Pojďte všichni. Nedá se nic dělat, podívejte na to. Cože, pane? Tak udělám další peníze, už stejně nemám. Možná bych tam mohl udělat důl, já myslím, že... Podívejte, nemají hrdinu, nemají nic. Já taky nemám nic, ale to je jedno. No radši si to nechám vázit, pokud se na mě přijde. A přepadení jsme. Lok na rož. Pane? Pojďte tady za hradby. Co jsi měl udělat? Hej, můj vlk tady umřel. Velitel jsem tady já. Tohle nikdo nepřekvěl. Až čas se nakýl. Vidíte, katapulti jsou prostě best. Best of the best. A všechno tady rozšvihají.
A musím se opravit. Ty sráči. Ježiši, domoobrana. Jsou moji katapulti, nech je bejt. Podívejte, kde je důl? Kolik je tady v dole? 21 tisíc, no paráda. Povedlo se mi to líp, než jsem si myslel. Velitel jsem tady já. A než jsem očekal, každopádně rychle jezdce, za chvilku na mě sem vlítnou a já nebudu mít nic. Kam bych měl jít? Maximálně tady zůl hýny, hnusný. Tak hodně ještě udělám. Jo, zlato nemám. A můj katapult je tu hejden. Udělejte, všichni mám zpomalení. Zničím tady tou lidskou výpravu. Zulin mi zemře. A už jdou na mě. Zničím tady tu věž poslední. A zkusím si nějak vypořádat se s těma sráčema. Do té oši mám třeba miliardy. Mám něco dělat? Slibujete je to! Cože? Zuline, nalez dovnitř! Jo! Ano! Kážení to! Kam bych měl jít? Cože? Co bych měl dělat? Vy jak healuju, podívejte na to! Slibujete je to! Žádný problém! Jo, dělníku, rychle začít stavit bázy. Peníze budou potřeba, ne, že ne? A už jdou zase do mě, no tak to ne, musíme je nalákat. Náčelníku! Už! A jedem! Žádný problém! Ne. Zadu mám rád! Už! Takhle budou menší ztráty. Pojďte do nich, pojďte. Vidíte, jdou do mě dřív, než jdeš do nich. Nechápu proč. Ale asi je to baví, no jak já... No, takže to je jedno. Já si teď udělám víc těch jezdců, na kterých potřebuji víc zlato. A... Tady ty zbylý jednotky pošlu nahoru. No, už je konečně po nich. Myslel jsem, že se nedočkám. Vyřídíme to. Ne, pánín! Za čest a slávu. Ty sráči. Ne, můj katapult ne. Na mě ty ne. Velitel jsem tady já. Vyřídíme to. Cože? Ještě jsou tak slabí. Ježiši, podívejte, jak je dle smrtelný dlouho. Ne, zabil mi Zulína. A už druhýho. Zuk akorát. Tady můžu zmůžit. Velitel jsem tady já. A je po tobě. Tady to máš, ty parchante. Ještě jim tady dodělám tu poslední výrobnu a vrhnu se tady nahoru. Jenom na to budu potřebovat asi víc jednotek, takže ho šipujte nahoru. I vy. Musím se tam probojovat, já si to schválně uložím a rozloučím se s váma. Protože tohle byl docela dlouhý díl, no možná ne tak dlouhý. Každopádně já se s váma loučím, takže se mějte a tohle byl po delší době Warcraft 3 Frozen Throne, takže zdar.